Hej, pojď! Sám, sám, Peťo! Peťo, pak na balón! Jo! Výborně, Peťo! Výborně, balón, Figo! Výborně! Jo! Výborně, výborně, červená! Pokračuj! Jdeme, jdeme, jdeme! Pičo! Leo, Leo, Leo! Jule, na půlku půlky, jo? Výborný, pojď! Pojď! Vracej, vracej! Víš to? Píče, vole. Sám, pojď, sám! Sám! Dolu! Figo! To, vole, půjdeme, pojď! Jo! Ještě, pojď! Jedna! Hej, hej, jedna! Jedna! Jo! Dada! Masaro! Hej! Pojď, pojď, jdi! Imra, daleko! Masaro! Jula! Hodin, hodin, hodin! Výborně, Peťo!